Chraň tě ruka páně, jestli přijdeš domů střízlivej. Už je hotovej oběd, jo? Jo, už to vypínám. Ne, ne, prosím tě, neblázni, dohraj to, jenom ať potom víš, jo? Oběd počká, v pohodě. Ty máš jako samý jedničky, jo? No tak mě je zlé z toho, jaký seš šprt. Jenom jedno malý tetování, když už tak pořádně, nech si potetovat celou držku a hoď tam ještě dva piercingy k tomu. Prosím tě, co blázíš, proč máš ten budík nastavený na tak brzo? Jdu dneska do školy. No a co, že jdeš do školy, však se v klidu vyspí, ne? Když tak půjdeš až na třetí hodinu. Nebo víš co, já ti napíšu omluvenku, rodinný důvody a nemusíš tam dneska vůbec chodit a půjdeš tam až zítra, teda pokud se ti zítra bude chtít, že jo? Pokud nestrávíš aspoň jednu noc na záchytce, tak nejseš pravej chlap. To snad nemyslíte vážně, ne? No tak já přijdu z práce natěšená, že si tady uklidím nádobí a on je dřez prázdnej? Snad nemyslíte vážně, ne? To tu nemůžete nechat, já to uklidím! Zpamatujte se fakt v téhle domácnosti už. Na koho tak blbě čumíš? Slavěno, no tak to nemyslíš vážně, ne? Ty fakt chceš dostat asi kopačky na držku. Jasně jsem ti řekla, že tu učebnici neotevřeš, pokud nebudeš aspoň 5 hodin na počítači, takže... Milej zlatý, plán je následující, ty tu učebnici teďka vezmeš a vyhodíš ji z okna. Nezajímá mě to prostě. Zapneš si ten počítač aspoň na 5 hodin a jestli tam budeš o minutu mín, tak tě roztrhnu jako hada. A nedostaneš měsíční kapesné. Spamatuj se, hnidosále. A mě je úplně jedno, kam jdeš. Pro mě za mě si běž třeba pěšky na Aljašku, je mi to úplně jedno. Tady máš nějaký drobný a kup si za to gram. Hele, s Pájou jsem domluvená, on to minule strašně nařezal, takže mi dá teďka slevu a tobě dá ještě slevu na první nákup, jo. A jestli mi Pája řekne, že jsi to dneska od něho nekoupil a zjistil, že jsi za to koupil knížky, tak tě zničím. Ty si myslíš, že mě zajímá, s kým jdeš? Ty si tu leštíš do kobraze nad mýho kalifu, jo? No. Prosím tě, já jsem za svých mladých let nahrála jedno video, já ti ho tam šoupnu, ať se na něho můžeš kouknout. A mě úplně uprdele, co budete dělat. Ne, jsi furt tu hnusnou zeleninu, dej si taky někdy něco dobrého. Ty se mě děláš prdel, ne? Jsem ti jasně řekla, že tu nebudeš být kurva uklizeno. Že tu budeš burdel? Nezajímá. No a kdyby všichni kluci chtěli skákat z mostu, tak ty skočíš taky? No jasně, že skočíš, přece nebudeš trát partu. Na co kondom, však to je jak přesáček na pečivo. Víš, jak se to říká, risk je zisk, takže zásadně bez něho. Prosím tě, co děláš? Řekni to! Děj to se, běž radši hrát, já si to vysadu, v pohodě, běž. Nezajímá mě to, prostě se nepůjdeš učit na ten test, někdo ty kanály kopat musí. Ty jsi ještě nikdy nehulil? Sráč. Tomáši, kolikrát jsem ti říkala, že když potkáš na veřejnosti nějakého invalidu, tak za prvé máš na něho civět, za druhé musíš na něho začít ukazovat a za třetí se mu nejlíp ještě vysmát. Dívej. Ha, čute na toho Hot Wheelsáka. Jdu do obchodu, chceš něco? Jo, já bych maminku poprosil avokádo, já si budu dělat to kvakamole, znáš to? A jedno to granko. Na kakao. Granko, myslíš bílý? Ne, normální, jakoby to kakao s mlíkem, jak si dávám. Tě radši vezmu zlatý kamelky. Jseš fakt sráč.